Standa, vítězství 2-0 nad Plzeň, jak si zápas užil? Užil jsem si ho hodně samozřejmě. Jsem rád, že jsme konečně podali výkon, který, nebo takovýhle výkony bychom asi od sebe očekávali každý zápas. A když se nám to podaří na tohle navázat, tak si myslím, že budeme všichni spokojení. Jak moc tě potěšilo, že jsi dostal důvěru v základní sestavě? Potěšilo mě to hodně, já jsem se na ten zápas těšil a jsem rád, že se to konečně takhle zvládlo. No. Výkon se podal výborný, nejdřív si vlastně vstřelil druhý náš gól na 2-0. Jak bys popsal tu situaci, hned si věděl, že uděláš kličku Kozáčekovi? No, tak viděl jsem ho, že vlastně běží proti mně hodně a tam se to nabízelo udělat tu dlouhou kličku, takže věděl jsem hned. No. Jak moc velkou motivací bylo zabránit Plzni, aby tady Ferenu neslavil mistrovský titul a třeba ještě zamíchat s tou situací na čele tabulky? No, byla to obrovská motivace, protože tohle by si fanoušci určitě nezasloužili za to, jak nás podporujou, tak jsem rád, že jsme to oddálili. Co teďka se zbytkem sezony hned v úterý, respektive ve středu vás čeká finále poháru, jak moc bude těžké teďka zregenerovat? Tak já si myslím, že po takovémhle zápase se zregenerujeme dobře. Horší by bylo, kdyby nám to nevyšlo takhle, to tolik nebolí. Může to být naopak ten zápas, který vás třeba ještě nakopne do toho závěru té sezóny? Doufám v to, že takhle, jak jsme hráli dneska, budeme hrát do konce sezóny a pak opravdu si myslím, že to bude dobrý a že budeme úspěšní. Jak jsi zužil děkovačku a vůbec atmosféru, téměř 16 000 lidí? Jo, byla to nádhera. Opravdu ten zápas jsem si užil od začátku do konce se vším všudy a jsem rád, že jsem u toho mohl být. Jugi, dneska si parádní dárek 26. narozeninám. No, úplně ten nejlepší, ale chceme ještě ve středu vyhrát pohár a to by byla ta třešnička na dortu. Jak jsi ten zápas Plzni užil, vítězství 2-0, to musí asi chutnat. Každé vítězství tady doma, to je zážitek a jsem strašně rád, že jsem to zažil. Škoda, že máme takovou velkou ztrátu, ale pořád chceme druhé místo, chceme vyhrát pohár a můžeme toho sezonu hodně nějakou úspěšnou. Jak bys ten zápas hodnotil, protože se zdalo, že ho máte pod kontrolou od začátku do konce? Myslím si, že nám dneska sedlo, od začátku do konce jsme to měli pod kontrolou, měli jsme penaltu, ještě jsme dali nějakou šanci. Mohlo to být větším rozdílem, ale je to výhra 2-0, je to dobrý a jsme spokojeni. Může být tento zápas právě tím odrazovým muskem k tomu úspěšnému závěru sezony, ať už ve středu ve finále poháru nebo i v závěru ligového, v tom ligovém finiši? Tak my jsme takových zápasů doma už odehráli, vyhráli a pak to nebylo ono, ale doufám, že to je ten odrazový můstek, porazíme Jablonec ve finále a pak už to dojedeme. Dojedeme vítězně a budeme spokojeni. Byl to dnes ten výkon, po kterým jste se chtěli prezentovat prakticky po celou jarní část? Myslím si, že ano. Dneska nám to fakt sedlo od začátku do konce a teďka tu laťku udržet a budeme na tom pracovat přes letní přestávku. Jak si zužil atmosféru, děkovačku, téměř 16 000 fanoušků? To je naprosto neuvěřitelné, tady doma hrát, to je zážitek a mám musí kužit, když nastupuji. Já jsem za to strašně rád, že jsem ve Slavii.